Jak se cítíš? Je to naprostá katastrofa. Jdem na to. Ukaž, co máš? A já končím. Jo. Takže budu spát 3,5 hodiny. Dochází mi trošku energie. Na zdraví! Já se strašně těším na normální život. Až teda to skončí, doufám, že od ledna to bude lepší. Pa. Pusinko, jak se cítíš? Blbě? Protože budeš beze mě, veď? Řekni. Hele. Jo, že budu bez tebe. Budu bez tebe a proto hrozný. To je mi jasný, že to bude beze mě hrozně. Zároveň nebude dělat nožička. Do debaty. Já bych se to koupil v Etamu a vůbec se mi z toho nechce. Jako první, ale jedeme ještě na prostor, na Žižkov, protože, promiň, prdělko. A tam makají chlapy, už by se to mohlo každou chvilku dodělávat a já se tam jdu změřit přesný rozměry všeho, protože dneska odpoledne za mnou přijede mamka a jedeme kupovat všechny skřínky a všechno, co tam je potřeba dodělat, protože zítra tam jede mamky přítel Péťa a jede tam všechno namontovat. Už se to konečně blíží. Ten byl taky hrozně hezký. Foodshop lidi. Patokec z Foodshopu. Můžete nakupovat se slovem kódem Stepanka 10, Stepanka 15. Hasko, ty jsi normálně nejlepší parkovač na světě. Teď. Látko, ty jsi taková holka, sexy holka. Tak co, ukaž, co máš? To je bomba. Ty máš třískat. Mě budeš třískat? Já budu ti říkat, jak máš obsluhovat. Aha. A tam to chci. Aha. Musíme se rozloučit. Yes. Já teďka běžím za mamkou přímo do XXX Lux. Jdeme nakoupit nějaké věci do salonu. Tebe to sluší. Ahoj. Jdem na to. Jo, jdem na to. Tady jsou taky kovový černý. Taková. A máš tam všechno na to. Ztratila se mi mamka. Jsem tě hledala podle polohy. Co říkáš na dnešní skvělý nákup? Zatím se nám daří. My jsme zjistili, že tady je všechno, skoro všechno v 30% slevě, takže Se radujeme. Takže bohužel kupujeme všechno, co vidím. Jsme nákupní horečku. Na všechno jsme dostali 30%, veď? Ano. To jsme ani nevěděli. Maminko, taky už toho máš dost. Maminka už ještě chce svíčky. Svíčky ještě, já chci kytky. To je průser. Pojď se podívat, mám nápad. Víš, jak tam bude ta díra? Ano. Ty nevíš, jaká díra určitě. No mezi těma policema. No. Jak je vnímám, jaký nás. Ty jsi neuvěřitelná. Když bychom do ty díry strčili tohleto. To není ale vůbec špatný nápad. Že? Moc jsme toho nenakoupili, co? No já teda moc Já mám ne. svoje marmelády. Lidi, mě absolutně nedošlo, že to má třeba 15 kilo. Ty krás. Aha, to by možná mohlo dojít, že to bude mít... Ale to má 20 kilo ta bedna. A paní, no dobrý. No počkej, kde to budu skladovat, to mi trošku nedošlo. Antibiotika a CBD. Začali jsme mu dávat CBDčko, jo, protože on je prostě extrémně hysterický, ale brutálně hysterický. A dost. Už to bude. No a antibiotika k tomu. On ještě si tak strašně hltá, že mu stačí prostě ty antibiotika dát takhle mezi maso a on to sní. Je! Bože! Dobrý. Ještě tady není Alžběta, ta by mě zabila. No, miláčku, to je v hajzlu.
No babi. Ne, ty chceš maminku prostě, no. Maminku, ano. Tady máš prostě haldu granulí. A ty chceš prostě maminku. Ha. No. Moje večeře. Takhle vypadá moje večeře a můj oběd a moje snídaně a moje úplně všechno. Já prostě nestíhám život, já jsem vám od rána nebyla schopna nic natočit, protože od rána jsem makala. Pak jsem rychle běžela na fyzio, tam se skončila a okamžitě jsem jela sem na prostor. Byla jsem se tam podívat, jak to tam vypadá a je to naprostá katastrofa. Jdu vám to tam teďka ukázat. Přivezla jsem tam nějaké regály, držáky, věci, co jsme nakoupili včera. Hlavně musíme za Betinkou, protože Beťunka mi píše, že jí to strašně bolí. Tak co? Co tam máš? To je pro tebe. Lidi! Ježišmarja. Normálně jsem odešla od Betinky a jsem z toho fakt smutná, že musím jít sama domů. Je úterý, takže je večer. Hodně mě mrzí, že na to nemůžu ukázat z Betty, ale přijede za mnou Klárka a možná Nelly se podívat. Takže během toho já budu dělat grafiky a do maximálně do 12, protože ráno už se stávám, takže musím si brzo lehnout. Takže mám ještě hodně práce dneska a zítra taky, takže no. Já musím rychle za Miloškem a jít ho vyvenčit, protože zase je 6 hodin sám doma. Mám tady prostě v autě, kdyby tohle viděla Betty, tak mě zabije. Normálně mě zabije, co tady všecko je. Chtěla bych vám ukázat, co jsem si koupila v IKEA. Tyhle ten polštářek, nebo tenhle ten polštářek. A pak ještě jsem koupila pantoflíky pro návštěvu, protože tady prostě já nesnáším studený nohy. Betty absolutně nesnáší polštáře, takže jsem si říkala, že jí udělám radost a koupím další. Já prostě poslední dobou miluju tady ty barevné infantilní věci. A když jsem viděla ten polštář, tak jsem věděla, že ho prostě potřebuju doma. A asi ho nechám na gauči. Tohleta shiny úplně šíleným způsobem. Miloško! Teď jsme dokoukali Bachelora, co si o tom myslíš? Strašný. Já ty holky absolutně nedávám. Bobina. Prostě Bobina je frérka. Bobina tým. Bobina je frérka. Já s ní chci být kamarádka. S Bobinou? Jo. Můžete spolu chodit na botox. Lidi, je 2:18 a během toho já budu dělat grafiky a do maximálně do 12, protože ráno už se stávám, takže musím si brzo lehnout. Jsem teďka asi 4 hodiny dělala grafiky na trička. Já totiž, abych vám to vysvětlila, tak já mám vždycky problém s tím, že když se něco naučím dělat, tak mám strašný problém to delegovat na někoho jiného, protože mám pocit, že to nikdo neudělá líp než já. Zatím to tak fakt je. Já jsem zatím neměla absolutně kapacitu a čas na to ty holky naučit, takže zatím všechno dělám prostě sama. A je to strašně moc triček a strávím tím strašně času. A vlastně to dělám po nocích, protože přes den mám strašně moc práce a po nocích dělám grafiky na trička. No a jedno tričko mě často trvá i hodinu, protože prostě spoustu holek nebo lidí mi poslalo takové fotky, které se absolutně nedají oříznout. Prostě třeba fotku s bleskem ve tmě v zrcadle. Jak to mám oříznout? Prostě to není možné oříznout. Takže já to všechno ořezávám ručně
Trvá to strašně dlouho, dělám to víc než hodinu. To tričko je strašně drahý, protože to je 100% bavlna a je fakt kvalitní. Ten potisk, jenom ten blbý potisk stojí třeba 250 korun, chápete to? Sice tričko stojí 1390, ale já jsem plátcem DPH, což znamená, že 21% odvádím státu, takže já mám z jednoho trička 1190 korun. A ty náklady jsou tak obrovské, že ještě jednou mi někdo napíše, že ty trička jsou drahé a já končím. Jo. No nic, já se jdu udělat svůj skincare. V 6 ráno vstávám, protože za 3 hodiny, takže budu spát 3,5 hodiny, protože musím bět se tady uklidit, protože tady je naprostý bordel, nebo respektive ne je tady bordel, ale pro Bětku tady bude bordel, protože tady je všude prach, protože jsem 3 dny neutírala prach, protože jsem to neměla vůbec čas. Já se strašně těším na normální život, až tady to skončí, doufám, že od ledna to bude lepší. Už se jdu pro Bětku! Alberto! Zdravím, zdravím. Krásně ti to jde. Už frčíme. Veď? Teď já jsem taková passenger princess. To jsou teda ale pádíš. Veď, Šupadíš. Já k velkému překvapení zase odjíždím. Přivezla jsem Bětku domů, rychle jsem běžela na veterinu, z veteriny jsem přišla domů, dala jsem se rychle chleba, udělala jsem rychle nějakou práci a zase jsem vyrazila, jedu za Peťou do showroomu a ještě musím asi do IKEA. Já už nemůžu. Dochází mi trošku energie za ty posledních pár měsíců, ale to dáme ještě chvilku. Nic tady není. Je to hrozně smrdí. Teď já mám první jídlo dne. Nemůžu tomu uvěřit, že se jdu najíst. Přišly 2 velké balíky věcí do salonu, takže jdu si dělat unboxing. Takže tady máme nahřívač vosku na trhání obočí voskem. Pak tady máme to já nevím, co je, to se objednala moje kosmetička do salonu. Lidi, já už jsem za to dala tolik peněz, že normálně už to ani nechci vidět. Nevím, co to je. Vypadá to dost šíleně. Akorát jedu do Bauhausu. Běž? Jedu do Bauhausu a nesu Melojovi granule, protože Melojko odvážím, nebo respektive Péťa, co přijel tady pracovat, tak jede domů potom s mamkou na barák a odvážím Melojka až do úterý tam, protože my tady budeme celý pátek, sobotu a neděli makat a Bětka nemůže venčit Meloje, takže já potřebuji, aby si mě chodila na procházku, takže bude lepší, když bude na baráku, kde má svoji nejoblíbenější kamarádku. Takže já odjíždím, jedeme koupit bambus na stěnu, protože mám tam vlhký stěny, sice ty prostory vlhký nejsou, tam je ta vzduchotechnika, ale ty stěny vlhký jsou, takže to musíme vymyslet tak, aby to nestalo prostě totální Mailand, takže tady na to budeme dávat bambus a barvit ho na bílo, takže jsem fakt zvědavá, jak tohle dopadne. Jedem! Mě by strašně zajímalo, jak to dělají ty youtubeři, já to prostě neumím, teď jsem dorazila a nemám natočenýho nic, jakože...
Já jsem se řízla, teď jsem se do toho dala sůl. No to se lokáto. Vzpomínám si, jak můj táta ke konci mu trochu blbnul mozek, víš? Jo. Takže si myslím, že těch 50 litrů dalších, že se tam vzdělá jako Jo. z toho může tam polomat nebo na kraji. A chceme polomat, ne? No, A na dřevo tady mají balakryl. Tady mají balakryl. Maminko, tebe to sluší. To jsou prostě věci, kterým nemůžeme Peťo? rozumět. Proč nevyjmete to? Vydrž, počkej. Tak jo. Vůbec tomu nerozumíš. Lidi, vás jsem tady potřebovala. Jo, to je přesně. Byla jsem tady bezradná bez vás úplně. Ty nedostala z toho spustky, když jsi vyšla do obchodu. Ne, výjimečně ne. Bomba. Top cena. Berem. Kolik toho máme vzít? jeden, to se vždycky vyplatí. Dobře. Já jsem si koupila malířský oblek. Ale víš, že budeš říkat cvakat. A mám i pro tebe, jestli chceš. Ale možná by se mi to hodilo. Já jsem totiž myslela na všechno. Já ti přinesu ze skora, vydrž. Podívej, to je bomba, viď? To je úžasný. Na zdraví! Já si tady chlap největší. Mám u vás oblečení u někoho, tak to znamená, že si vás váží. Yeah. No, tak to je bomba. Já jsem zapomněla na oříšky, no to nevadí. Děkuji. Trošku jsem zapomněla vyndat oříšky, ale to nevadí. Tak na zdraví. Já si dám, aby ten
Jo, tebe už známe! Ty už jsi tady hlavní hvězda večera.